Rovnou na začátek mám pro vás jedno menší upozornění. Tohoto video není pro nikoho, kdo kolo hraje několik let. Teda aspoň doufám. Tohleto video by mělo spíš být pro někoho, kdo hraje Call of Duty opravdu krátce a má trošku problém se v té hře vyznat nebo nějakým způsobem hrát líp. Zároveň proto je tato série takhle myšlená, je to série jak být lepší v Call of Duty, kde pro nováčky série, v některých případech i pro zkušenější hráče série, já vlastně radím lidem jak tu hru hrát líp a nebo jak ta hra funguje, aby se mohli vyvarovat tomu, že budou třeba zbytečně umírat a nebo dělat nějaký zásadní chyb. A v tomhle videu se my dneska podíváme na movement, neboli na to, jak se pohybovat po mapách. Ještě jenom řeknu, že tohoto video se týká hlavně multiplayeru. Z části se to dá použít i do Warzone, ale jenom v případě toho, že jste na nějaký menší mapě, kde je nějaká budova, anebo máte ideálně radar. A začneme asi nejdůležitější věcí a to je mapa. Já vím, že tohoto video má být o movementu nebo o pohybu, ta mapa tam ale hraje sakra velkou roli, protože vy přece musíte vidět kam máte běžet, kam se vy máte pohybovat. Takže koukat na mapu a na kompas jsou za mě ty nejdůležitější věci při hraní Call of Duty. To, jakým způsobem odhadovat mapu, je strašně jednoduchý. Mapu jako samotnou všichni známe a víme, jak vypadá a jak funguje. Ta mapa ale zároveň funguje jako strašně dobrý pomocník, přitom abyste vy věděli, odkud nepřátelé půjdou. A teď nemám na mysli to, když si zapnete jujevíčko nebo Advanced UAV. To je samozřejmé. Ale myslím to tak, že když nemáte jujevíčko ani Advanced UAV, tak vy strašně snadno můžete vědět, odkud můžete nepřátele čekat a kde vaši nepřátelé jsou. Rozdělil bych to tak, že vždycky máte mapu buď to na půlku, anebo na tři čtvrtě. Vždycky se to odvíjí podle toho, kde jsou vaši spoluhráči. Většinou totiž platí to, že tam, kde jsou vaši spoluhráči, nebudou vaši nepřátelé a odkud chodí vaši spoluhráči, tak odtuď nebudou chodit vaši nepřátelé. Následně se to ukážeme. Jsem na mapě a vidím, že napravo, nalevo a vzadu mám svoje spoluhráče. A kvůli tomu předpokládám, že ani na jedné z těch stran nebude čekat můj nepřítel. Tím pádem ho budu mít většinou jenom před sebou. A v tuhle chvíli vy vlastně máte několik možností. Buď to můžete zkusit na nepřátelé naběhnout, pokud se vám podaří je všechny zabít, tak sice super, ale prohodíte spawny. Tím pádem už nebudete přesně vidět, odkud nepřátelé budou chodit, protože se budou rodit různě po mapě. Nebo tam můžete zkusit naběhnout, umřít a stav je tak nějak furt stejný. Furt se budou rodit na jednom místě. Co vy v tuhle chvilku byste měli udělat, tak je to, že se buď to trošku jenom posunout, anebo zůstat zhruba na místě nebo ve stejné linii, abyste kontrolovali jejich spawny. Na tohoto je nejlepší game mod Domination kdy vlastně vy máte spawny podle toho, jaký máte obsazený vlajky. Pokud váš tým má Ačko, Bčko, nepřátelský tým se pochopitelně bude rodit na C. Pro vás je v tuto chvíli ideální, když na to C budete čekat a počkáte si, kdo odkud vyjde. Neříkám čekat ve smyslu kempit na jednom místě, ale pohybovat se po určitý linii, abyste mohli prostě ty jejich spawny kontrolovat. Když už jsme u toho dominationu, tak v žádném případě nebrat třetí vlajku. Ta třetí vlajka vám skvěle poslouží k tomu, abyste vy ty spawny mohli krásně kontrolovat. K Ko výhře vám bohatě stačí, že budete mít delší dobu obsazení obě dvě vlajky. Tu třetí opravdu nechte čistě jenom na kontrolování spawnů, abyste věděli, že ano, z C -čka nebo z A to jedno, vám vždycky poběží prostě nepřátelský tým. Vždycky si nechte v dominationu dvě vlajky, nikdy ne tři. Zároveň co se týče pohybu, tak bych doporučoval důkladně se zaměřit na to, co zrovna máte za zbraň. Protože pokud máte SMG, ano, to SMG je schopný zabíjet na větší vzdálenost. Jenže ostatní proti vám, pokud mají asaltku, sniperku nebo tactical rifle, cokoliv, mají prostě daleko větší výhodu a daleko větší šanci vás zabít, než vy je. Takže zároveň se po té mapě pohybovat podle toho, s jakou zbraní hrajete a jak tu zbraň máte nastavenou. Je jasný, že z SMG můžete udělat asaltku. Jen bych úplně přednosti SMG nechal před má SMG a zároveň se podle toho prostě choval. Pokud mám brokovnici nebo SMG, nechodil bych na otevřený místa, na otevřený prostranství, protože z největší pravděpodobností ten gunfight prostě nevyhraju. A když už jsem nakousl ty gunfighty, tak se ještě trochu mrkneme na senzitivitu. Senzitivitu si ideálně nastavte, co nejnižší vám bude vyhovovat. Není vůbec na škodu tomu, když budete mít menší senzitivitu. Ano, neotočíte se rychle, jako někdo, kdo má dvojnásobnou senzitivitu, to je pravda, ale vy do začátku potřebujete být přesní. Potřebujete se naučit mířit. A to docílíte jedině tak, že budete mít prostě nižší senzitivitu. Úplně se vykašlete na to, že nějaký prohráči mají 8-20 milion senzitivitu. Pokud vám bude vyhovovat dvojka, tak hrajte s dvojkou, však o nic nejde. Jde jen o to, aby vám to bylo pohodlné, aby vy byste se mohli to Call of Duty ideálně co nejlíp naučit. Tak hrajte podle toho, jak se vám hraje nejlíp. Ještě k těm gunfightům dodám jenom takovej menší tip. Snažte se v tom gunfightu mít vždycky co největší výhodu. Ideálně si zkuste vždycky při tom střílení, když se s někým budete střílet, třeba vyskočit, anebo si naopak právě lehnout. Upřímně tyhle ty lidi jsou nejotravnější, když tohle to dělají, ale pro vás do začátku by to mohlo být celkem fajn se to naučit a rovnou to kolo budete hrát tak, že do každého druhého gunfightu si prostě skočíte a nebo lehnete. Vždycky, když tohle to uděláte, tak váš nepřítel bude zmatený, co se to sakra děje a bude pro něj daleko horší vás trefit. Tak, já doufám, že toto video se vám líbilo. Zároveň doufám, že jsem tyhle ty základy pohybů nevzal až moc od základu a že bude někdo schopný si z toho něco vzít. Doufám, že v tomto videu jsem neřekl nic, co by všichni už dávno věděli, asi u spoustu lidí určitě, ale doufám, že se najde někdo, komu to aspoň trošku pomůže. Tak jo, děkuji moc všem za sledování, jste naprosto boží a mějte se a uvidíme se asi někdy příště. Zatím, čus.